Dobré odpoledne, vážení televizní diváci. Setkáváme se znovu u pořadu Volejte řediteli. Vidíte, podle dekorace je to svátečnější atmosféra, je také období Vánoc, takže si naladíme atmosféru. Moc se mi po vás týskalo, právě jsem se vrátil ze služební cesty po Spojených státech a už jsem se těšil na vaše dotazy, takže hned k vašim dopisům. První dopis poslal pan Váňa z Brna. Píše: Pane řediteli, je pravda, co prohlásil ředitel ČT, že oni vysílají 6x více pořadů pro handicapované spoluobčany, než vaše komerční televize? Ne. Četl jsem ty údaje, ty čísla jsou zavádějící. My zrovna jako televize veřejnoprávní, ačkoliv nejsme veřejnoprávní, my jsme televize komerční. Kdo to neví, my jsme komerční, ačkoliv ten rozdíl je dnes minimální. Veřejnoprávní televize ČT 1 i ČT 2 se tváří jako veřejnoprávní, ale je to čistá komerce. Takže my vysíláme i pro tuto skupinu spoluobčanů, a to ještě ve větší míře, než je tomu u televize veřejnoprávní. Vysíláme nejen pro občany neslyšící, ale dokonce i pro občany nevidomé. Zrovna dnes večer je to nová soutěž Jana Rosáka Nevideo Stop. Divačka z Tábora píše: Pane řediteli, líbíte se mi nejen jako muž, děkuji, ale nejraději sleduji pořady vaší komerční televize. Ano, správně, my jsme televize komerční. A pokračuje: Vysílejte konečně horší pořady, neboť kvůli vaší televizi nemám čas na nic jiného. Dopisy anonymní, stejně jako drtivá většina dopisů, které nás chválí, nejsou podepsány. Mě to ani příliš nemrzí. Já poznal rukopis. Aby také ne, když to píšu sám. Další dopis nám poslal divák Váňa. Další dopis poslal divák Váňa z Brna. Píše: Pane řediteli, příliš se mi nelíbí, že televize v Čechách užívá tolik cizích slov. Já jsem o tom mluvil minule, proč je pro nás lepší říkat například newsroom a ne třeba místnost pro zprávy. Pokud máte na mysli cizí jména, my je těžko vyslovíme jinak, než jak se správně anglicky řeknou. Například Arnold Schwarzenegger, Bruce Sprachsten, Steven Spielberg, zpěvačka Mercury, anebo dnes večer vysílaný horor naší komerční televizí Noční mura v Elm Street. Další dopis poslal pan Váňa z Brna. Píše: Jsem rád, když vidím filmy i z let minulých. Dočkáme se opakování Ženy za pultem? Ne. Pan Váňa z Brna. Rád bych viděl Rodáky nebo Ženu za pultem. Bohužel, nebudeme. Divák Váňa z Brna píše: Pane řediteli, uvidíme například opakování Rodáku, Okresu na severu nebo Ženy za pultem? Ne. Divák Váňa poslal ještě dalších 73 dopisů na toto téma. Takže speciálně pro vás, pane Váňa, jen telegraficky: ne, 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 v žádném případě, ani náhodou. Další dopis, pan Váňa z Brna. Pane řediteli, velice mne mrzí, že vaše televize vysílá tak hloupé pořady a seriály jako například Dallas. Pane Váňa, berte to tak, že Dallas je odpočinkové téma. Je to pořad, u kterého si máte vydechnout. Musíte být vděčný prostě za to, že je to barevné, hýbe se to a je to na pokračování. Další dopis nám poslal pan Váňa z Brna. Píše: Pane řediteli, dočkáme se nějakého akčního filmu s Arnoldem Schwarzeneggerem? Ano, mezi svátky je to nejakčnější film Komando. Pan Váňa z Brna píše: Pane řediteli, dočkáme se nějaké staré české pohádky? Ano, je to nejpohádkovější pohádka, ne česká, ale nejpohádkovější. Mrazík. Pan Váňa z Brna: Pane řediteli, dočkáme se nějakého sportovního klání na vaší TV? Ano, je to sportovní pořad, dokonce nejsportovnější, je to fotbal, dokonce nejfotbalovější. Real Madrid, první FC Blšany. Dostáváme i dárky. Naše krásná spojovatelka Ingrid přinesla. Vidíte, dostáváme i dárky, je to od vás velice milé. Nejen dopisy,
Všechny jsou od pana Váni, ale toto je takové malé prasátko, už mu všichni říkáme Novátko, je to velice milé. Vy to na kameru nevidíte, tady pod ocáskem má i cedulku s nápisem Železný, děkuji. A divák Váňa z Brna píše, pane řediteli, zlí jazykové tvrdí, že jste měl narozeniny. Z jakého dárku jste měl největší radost? Já bych nerad zapomněl na někoho, kdo mi dal hezký dárek. Patrně největší radost mi udělalo toto sako, jež jsem dostal od firmy, která obléká i naše moderátory, takže největší radost mi udělal second hand Jeřábek. Divák Váňa. Pan Váňa z Brna píše, pane řediteli, pořady Novy nesledují vůbec, škoda. Jsme televize komerční, dáváme kvalitní filmy. Ale váš sobotní pořad Volejte řediteli nevynechám nikdy. Děkuji. Čím déle vás sleduji, tím více mne utvrzujete v dojmu, že jste samolibý, nafrněný i... Nevolejte už, pane Váňa. Končí dnešní vydání Volejte řediteli. Končíme dnes o něco dříve, musím si ještě něco vyřídit v Brně. Já vám... ...které vás jako každý týden vítá Vladimír Čert. V našem studiu už po osmé sedí pan Jára. Dobrý den, pane Járo. Pan Jára nepracuje, nemá to prý zapotřebí, protože je bohatý. Případnou výhru by vyměnil za ty peníze, které mu na půdě chytli plíseň. Pan Jára je rozvedený, z manželství má jedno dítě. Mimochodem, máte dítě nebo holku? Dítě. Výborně. Vaše manželka z vás prý před časem udělala milionáře. Jak to dokázala? Já jsem byl miliardář. Ano, ano. Někde v hledišti sedí vaše tchýně, můžete jí zamávat třeba. No, a váš beznohý jezevčík. Vidíte, beznohý jezevčík. Jak pak se jmenuje? On se nějak nemenuje. Dobře, no tak jak mu říkáte třeba? Já mu vůbec nějak neříkám. Aha. Tak jak na něj voláte? Já na něj nevolám, on by stejně nepřišel. Pan Jára má hezké koníčky, mezi ně patří třeba zahálka a nezřízené pití tvrdého alkoholu. No a my jsme se v průběhu těch osmi kol dostali až ke druhému záchytnému bodu v hodnotě 320 tisíc korun. Máte z toho vůbec radost? Tak já tam to... jsem na těch záchytných bodech, že mě to nevadí, nemůže rozhodit. Výborný. Máte ještě všechny tři nápovědy. Přítele na telefon, pomoc od publika. A nově, až v závěru pořadu, můžeme využít možnost 50 na 50, ale k tomu se ještě dostaneme. Otázka za 320 tisíc korun zní takto. Co nebo kdo je herpes? Je to za A. německy pan pes, za B. lidový výraz pro hárajícího psa, za C. pásový opar, za D. přezdívka Vlastimila Harapese. Tak, co nebo kdo je herpes? Tak, těžká otázka, čumíš, viď? No. Co nebo kdo je herpes? Za A německy pan pes, za B lidový výraz pro hárajícího psa, za C pásový opar, za D přezdívka Vlastimila Harapese. Takže co? Na labla povídat nemůžu, rozumíte? Vaše tchýně už se potí? No, to ona dělá, no. Vy jste říkával, že často bývá cítit potem. No, to ona i předtím teda. Takže vy s tchýní normálně? A když máš starosti... Tak samozřejmě je to možné. To stejný princip jako bungee jumping. Nesmíte se kouknout dolů. Ale nás zajímá, co nebo kdo je herpes, a ne, co děláte s vaší tchýní. Já nevím, no. Zkuste to vzít třeba vylučovací metodou, rozumíte? Jako, že bych... Jo, takhle. Nemůže to být třeba za A německy pan pes. To těžko teda, že pes je, myslím... Dobře. Ne, to je jinak. Takže je to za B. Lidový výraz pro hárajícího psa. To háraj psice, takže psi ne. No, ono záleží, jak ho nakopnete. Rozumíte? Takže je to za C pásový opar. Mm. Určitě ne. Takže přezdívka Vlastimila Harapese. Já nevím, jak mu říkají.
No hleďte, máte ještě všechny tři nápovědy, můžete třeba využít pomoc od publika tady. To já nechci, ty mi závidějí prachy a schválně mě raději vidět. Tak je pravda, že publikum se k vám minule nezachovalo hezky. Dokonce se mi podezříval, že to jsou svině převlečený za publikum. Vám radili, že dravé a nenažrané šelmy jsou Levhart a Pithard. No, to ale třeba jsme tady minule neměli závistivce, rozumíte? Třeba jsme tady měli plný sál idiotů. Takže zkusíte třeba zavolat někomu na telefon, nějakou přítele, který vám poradí? No jedině Václav by to mohl vědět. Definitivně. No. Mám mu zavolat? Tak mu zavolejte. Zavolejme tedy pana Václava. Už to zvoní. No. Dobrý den, pane Václave, tady je Vladimír Čert a soutěž já. No, tady je princezna ze Sáby, ale ty dějte prdle z někoho jinýho, to už je dneska Čert, nazdar. Tak, takže nevím, jestli jsme vytočili správného pana Václava, ale vytočili jsme ho hezky. Takže přítel na telefon stále zůstává. Já vám nemůžu poradit, ale zavolejte někomu, kdo vám vždycky pomohl. Tak jedině paní Beata teda. Paní Beata vám vždycky pomohla? No, někdy i dvakrát za odpolední. Dobře. My tedy zavoláme paní Beatě. No, zavolejte. Co je? My se jí zeptáme, jestli neví správnou odpověď. No, co je? A jak to dopadne? No. Se dozvíme až za chvíli. Co je to? Co? No co by bylo, ty vole, teď jsou reklamy, jo. Aha. Takže mi oni nevědí, že jsi domluvit. Tak mi nemáš dát normální jsi otázku. Jsi vzal parťáka, ty vole. A ne, takhle kraviny. Musíš dostat na těch 640 a pak jdeme 50 na 50. Já vím, ne, jsme domluveni. Já nebudu riskovat za nějakých 320 uplacených. No, já neriskuju asi. Že jsem si vzal tebe, ty vole. No, tak si snězí Láďu, vole. Hele, ale za těch 640 mám pro tebe oříšek. Jo. Ve kterém městě byste hledali Pražský hrad? A za 10 melounů, hele, seřaďte od největší po nejmenší tyto známé osobnosti. Jo. Čenský, Skamene, Janoušková, Krytina. Měl tohle. Se soustřed, vzpomínci tři hrady. Připrav se, tohle je poslední reklama. Ale tohle je jediná reklama na vložky, která se mi líbí docela. Ona chodí v tom skleníku s podceným, jak ji tam kreslí do toho zamlženýho vokna. Ono to končí hezkým sloganem. Zapomeňte na vaše staré vložky. Já neznám ženskou, která by si na ně vzpomněla. Tak se přijde. Pokračuje soutěžní pořad Já chci být milionářem a pan Jára se rozhodl, že využije možnosti přítele na telefon a že zavolá paní Beátu, která mu vždycky pomohla, někdy i to je vždycky pomohla. Zavolejme tedy paní Beátu. Ahoj, tady je Beata. Ahoj. Momentálně mám zákazníka v ruku, ale po zaznění zvukového tónu si může začít brandit Karla. Takže paní Beata poradila dobře i tentokrát, ale bohužel byl to záznamník. Jo. Takže co teď, co s tím uděláme? Tak já to vzdám asi radši. To nemůžete, to byste dostal u východu přes držku od ochranky, když se musíte dostat na 640 a pak 50 na 50. Aha. Co když vám ukážu, pane Járo, tuhle? No tak tuhle ne teda, rozhodně. Ježiš, pardon, to je moje sousedka v Chorvatsku na Rudy pláži. To je zvíře, co? To je materiál. Jsem si tady napsal vyplavený uhynulý vorvaň. Víte co? Zapřemýšlejte ještě nějakého přítele na telefon, který by byl taková vaše brána k milionům. Je někdo takový? To je jedině Josef. Takže pan Josef je vaše brána k milionu. No si jo. Dobře. Zavolíme tedy pana Josefa. Haló. No, dobrý den, pane Josefe. Vladimír Čert. Znáte tady pana Jaru? Ahoj, Jaroušku. Ahoj, dědo.
Takže dědeček, výborně. No, pan Josef je pan Jára, si neví rady s otázkou za 320 tisíc, co nebo kdo je herpes, a vyprý jste jeho brána k milionům. Takže já jen dodávám, že na zadání otázky a na odpověď máte celkem 30 sekund. Pane Járo, ptejte se teď. Ahoj dědo, prosím tě, kam jsi schoval za A tvoje vkladní knížky, za B bábiny vkladní knížky, za C zlato a za D prachy všechny? Babička to všechno schovala do mýho slamníku, Járo. Děkuji, dědo. Děkujeme, pane Josefe. A známý zvuk končí vydání našich soutěže Já chci být milionářem. Vidíte, jak je to prosté. Stačí přijít k nám do studia, od nás zavolat vašim blízkým, o všechno je poškubat a stát se milionářem. Pokud se jich chcete zbavit trvalé, přihlašte je do nové vyřazovací paraglidingové soutěže Nejslabší nemáte padáka. Mějte se hezky a za týden zase na shledanou. Nemusíš se česat. Nepoznajou, že to je hrané. Dobré. Vypadá to dobře, ale... To je výška, ale... Neboj se. Šestné patro, kurňa, to jsi mi mohl říct, že je to tak vysoko. Ty bys mě uměl rozesmát, pokrývač, a on se bojí výšek. To jsou přivázané, ty hrbe, kurňa. Taky si víš, o patro. Nevolím ze šestého patra, ty. Jsi chytrý, si to pojď vyměnit, ty. Čok, já bych si to aj vyměnil, ale... Ty zas neumíš tak dobře kamerovat, jak já. Neumím, kurňa. Však si vzpomeň na loňskou dovolenou. Tam jsme měli akorát natočené písek a tvoje nové šneky ze štatlu. No, já se bojím, kurňa. Kurňa, tak si dej stopečku na kuráž. Nemůže se ani nic stát, ule? Neboj se, jsem ti tam dal papírovou krabicu od bot. Samé ten srstek v televizi říkají, že kaskadeři to tak dělají. Srstek, kurňa, to já nejsi srstek. Nejsi srstek, ale zvládneš to. Spomeň... Jak to zvalit? Po nohama nebo po hlavě, kurňa? Pro mě za mě vám klidně pořídí akce, kurňa. Máš to tam? Mělo by to tam být? Vypadá to dobré? Tak volej sanitu, kurňa. Vítáme vás, pánové, vítám vás. Já jsem se chtěl i za diváky zeptat vás, vítězů, jak ty svoje scénky točíte? To času pokrývat, že za těch pár roků, co to dělám, se ze mě stal takový kaskadér samouk, no. Tadyhle Jarin zase rád kameruje, tak já dobře kameruji. Dokupy, kurňa. Kamerku Hiosn. Pěknou, takovou malou, kurňa, točíme. A brýlky máme jak ten Bartošek. Kurňa, no. Jsou dobré filmy. Řekni, no. S kým spolupracujeme ty. To je jo, kurňa. My spolupracujeme s takovou naší kabelovou televizou. Kabelovko, tak? Kurňa, děláme pro nějaké příspěvky, bohoračky. Bohoračky, nehody různé. Smrťáky. Dva smrťáky už jsme měli, pěkně. Ještě vražda nám chybí, vraždu. Vražda, kdyby se zadařila. Vraždu nemáme, kurňa. Vražda chybí, kurňa. Ještě řekni, jak jsme to posílali všude, ať jsme vyhráli ty soutěže. No to jsem chtěl říct právě. My jsme to posílali do různých soutěží. Neváhej a toho, že to a tamto, kurňa, nic. Ani aj do Ameriky to valilo. V Americe nechtěli to. Teď to vyšlo, toto je špica, kurňa. Teď to vyšlo. My to s dovolením pustíme. Počkej, a co ta cena teda? Měla být vysoká odměna. A ta prémia. No to samozřejmě je. Odmutná. Ano, pánové, jako první cenu dostáváte 3 milion videokazety VHS. Si neřekl, že teda... Však oni to tam nenapsali v těch propozicách, co dají. No, ty kazeti přibli se do lámu jak svině, jo? To jsou šmédy, kurňa. To by to myslel, vole. To je to možné, to? Co včíl? Já nevím. Pánové, jako prémii, jenom pro vás. I pro diváky. Love nějaké pěkné. No, love to přímo nebudou, ale... My vám jako prémii tento snímek pustíme. To ani není nutné, ale... Tak to vidí, jo, že jsme borci. No a nejsme, kurňa, když jsme špica, ne, kurňa. Kurňa, to vidí, já se dolám, možná jsem to ani neviděl. Však sa doma podíváš, kurňa. Ať to vidí, jo, všetci. A povalíme dom, ne? Tož ukáž mě to, ať to vidím. Tož, jemu tak televizi, no. Jestli sa to zadaří. Dobré? Dobré, vidím. Nech tak blízko, ať si nekazíš oči. A oči už to už je jedno, už jsou dolámané, jak svině aj tak. No. Ukáž? A pěkný obraz, co? No. To jsem dělal já. Kurňa, nemrzké se mnou. Počkej, pojď kousek dál.
Nevidím, zaclání. Já vidím asi. No. Je to jedno. To jsem dobře udělal. Co? Ty to, já jsem nevěděl, že to ta svině baterie nevydrží. Baterie svině, kurva. Jsem to asi zle dobil, no. Já dobiju tebe, ty kurvo. To jsem nedobil. Babo, baterie, nebíta, nebíta. Udrží ty, hojzele. Jak vidím, u stolečku už na nedělní televizní debatu čekají pánové Izer a Dobrodinský. Prosím, pánové, máte slovo. Dáme si na začátek, já jsem přinesl na ochutnávku karbopur. Co to je, prosím vás? Vy to neznáte, je karbopur? No, neznám. To byla aféra jak ostříš přece, když to je aktivní uhlí a čistý líh. Počkejte, a to se dá pít, jo? Tohle to... Teď to musíte to uhlí z toho nejdřív odstranit nějak. Fór je v tom, že nemusíte, to se dá rovnou chlastat. Jako je to ostřejší, docela rádo to rve achilky, ale dá se to pít jenom po malých dávkách. Jo, tak takže... já si teda trochu ochutnám, no, ta barva, to je hrůza. To je síla. To je co? Víte, jak se tomu říká u nás v Kongu, když si dáte 6 panáků na ex? Ne. Bypass. Asi mu radši tyhle mikrák páč, ten nějak ostříš takový, takže já si... On už se vám to stejně schází, pan Želinic, koukám, dobrý polidny. Pan Klaus, ano, tak. Zase pajdá v ohůlci, asi. Nevíte, co dělal zase? Byl hrát tenis s kočárníky. Jo. Ještě žery dělal lukostřelbu. Kočárník bez očí, co? No. Jinak vy tady dneska, pane Halík, nebudete vůbec mluvit. A proč teda tady jsem? No, protože tady ještě bude Zeman, je na cestě, jo, ano. A kdyby náhodou si vjeli nějak víc do vlasů s Klausem, kdyby jsme náhodou potřebovali kněze narychlo, víte, tak jste tady. No tak. Kvůli tomu. Takže to je tohle. No a jsme všichni, takže pomalinku. No ještě, tamhle máte hosta. Kde? Tamhle se podívejte, tam máte hosta. Ježiš, to je kameraman Mikiska, co já budu zdravit sluhu, nebo co? Tamhle za ním se podívejte, prosím vás. A co tam je? A teď je tam pan Kalvoda, ne? Puh, já jsem si řekl, že to je bista Stalina, on tam vykukuje takhle. Ježíš, půjte dál, jsem fajfka, že ty. Pojďte tadyhle, jeho mluvím, ozaty se. To teda... No já si ještě nalej do začátku, pánové, připravíme se. Začneme pomalinku, takže se připravíme hezky. Páč, tuhle debatu mám rád jako ostříš, už se na ní moc těším. Ježišmarja, pane Halík, co tu děláte? Vždyť jste lidovec a ne blbec, co to je? Prosím vás. Já jsem myslel, že to je teď v módě, víte, abych byl populárnější, tak jsem... No to takhle v Čechách funguje, to máte pravdu. Čím větší blbec, tím víc populární. Ale to je jako co svět světem stojí, to u nás funguje takhle. Jako příklad svém, to je Švejk, že jo, blbec. Zná každý, že? No. A tomu Klausovi to taky někdo poradil. Co? No ne, on je to chytrý chlap, že jo, no. Ale někdo mu poradil, jak jsou ty předvolební plakáty velký, jo. Billboardy, myslíte? No, tam taky, ale ty plakáty hlavně. Tak mu někdo určitě poradil, pane premiére, tvařte se jako blbec, budete víc populární. A ono to sakramensky vyšlo, ty volby, že jo. Fakt, jo. Starosti řádného občana jsou našimi starostmi, že jo. No, první kolo vyhrál na celý čáře, to je ještě pravda. Funguje to. Pojďme do toho. Pojďme do debaty, pojďme se zeptat, pane Želenic, otázka na vás. Jak si myslíte, že by se ODS měla chovat před budoucími volbami, aby ten poměr v parlamentu nebyl stejný jako po těchto volbách? Prosím. No tak já si myslím, že ODSK by měla s občany hovořit s rozumitelným jazyky. No to byste tam směl cintat vy zase, ale... To dopadne stejně zase, jak ty minulý, sakra, neblích. To je opravdu, pojďme dál radši. Prosím, pane Kalvoda. Já si myslím, že a priori největší problémem je pokračující sledování politických stran. Důkazy máte? Samozřejmě. Včera v parlamentu za mnou běžela Borovice, v metru za mnou postával pan Tau, a v místech, kde 400 let stál Karel IV., stál Stanislav IX. Jo, to je ale... Já si myslím, že otázka... Promiňte, že se vám do toho pletu do té debaty, ale myslím si, že k tomu bych měl co říct. Já si myslím, ne, tady dostane otázka... slovo každý, jak ostříšt, můžete, prosím. Jasně. Já bych jenom chtěl říct, že si myslím, že ta otázka těch tajných služeb se tady prostě v tom minulém čtyřletém období zanedbala.
Co pak, pane Černý? Ne, nic, pokračujte, já vás na to upozorňuji a sám do toho zahučím, že? Já bych chtěl říct, že ta otázka se pravděpodobně zanedbala a nyní tedy sklízíme výsledky toho, co se tady celou dobu... No, už se to krutí v pohodě, všecko. Obě dvě už je to vyrovnaný, prosím. Takže jenom bych chtěl říct, že to byla zanedbaná otázka ze strany vlády, myslím. Prosím, pane Klausi, to je spíše na vás. Prosím vás, to je falešné. Nehrajme falešné karty. Nehrajme falešné karty. Toto je falešná karta. Já jsem na to několikrát upozorňoval. Pojďme hrát, ale bez falešných karet. Toto zrovna je karta falešná, takže pojďme bez falešných karet, kule. No tak to je opravdu teda, to je reakce, jak ostříš tohle. Prosím. Říkám. Co jste říkal? Říkám, to byla reakce, jak ostříš tudli. Můžete mi, pane Černý, říct, co máte od začátku dneska s tím ostřížem pořád všechno, jak ostříš? To mi říkají v televizi 14 dní, ale Mikiska to vymyslel, jo. Že jsem jak ostříš. Jo. Víte, co je ostříš, ne? No. O dravý pták, že jo, já jsem taky dravý, jo, já když přijdu do Konga, tak první pivo mám vždycky já, že jo, takže jsem jako dravý, že jo. Teď ten pták úžasně vidí, že jo, jak ostříš, prostě, já taky, že jo, to je to samý. Teď další věc. Ten pták úžasně lítá, jo. Ale říkejte mi, že vy umíte lítat. A to říká Mikiska, že lítám po televizi, jak ostříš, jo. Takhle, takhle. A všechny ty funkce mu řídí jenom takhle malý mozek. Já ti dám ostříš, vole, Mikiska. Ještě se tomu tlím. Ostříš. Toho, to víte, že jo, co to je? Vám to zvoní nějak. Zvoní něco, no. Diskusní pořad české, tedy vaší televizi. Prosím. Uchlastal. Zeman se uchlastal. Což? Zemák. Jo, Zemák. Nejede. Otrava. Ostrava. V Ostravě, takže nepřijde. Dobře. Aha. Takže dámy a pánovi, Zeman dneska nepřijde. Já si myslím, že lepší tečku jsme si ani nemohli přát. Díky a příští týden opět. Naschledanou. Hezké odpoledne. Vítám vás u dalšího pokračování našeho pořadu Receptář. V minulém dílu, kterému pracovně říkám ještě před tím velkým třeskem, co se, a to je jedno, nás navštívil pan Bedřich Pavlíček z Rožmitálu pod Třemšínem. Docent Bedřich, a ten je tady i dnes, vážení. Dobrý den, pane docente. Dobrý den. Ten váš grill do toho panelového bytu, to nebylo to pravé ořechové. No, nebylo, ale přiznávám. Vy jen sršíte nápady. Ano, docente. Srším. Co jste si pro nás připravil? No tak tedy, pane doktore, stručně, já bych nejprve chtěl poděkovat za to pozvání do toho receptáře. Ano, za málo. Ano, my se díváme celá rodina. Ano. Máme vás moc rádi. Ano, stručně. Ano. Tak, tedy nejprve bych tak nějak pohovořil o té genezi, té celé záležitosti. Ano. Takže víte, pane doktore, já mám doma televizor. Ano, to má každý, kdo se dívá na náš receptář, takže ano. Stručněji, pane doktore. Barevný rubín. Ano. 65 kilo. Já jsem v tom televizoru zaregistroval takový zajímavý jev. Nevím, zda jste si jej povšiml, že se v poslední době v televizi rozmohly takzvané reklamy. Reklamy, a ty nás rozčilují a vy jste asi vymyslel, jak se jim v tom vysílání vyhnout, vidíte? No, já se přiznám, že mne ty reklamy též iritují, ale já jsem, představte si, viděl takovou reklamu, která mě nejen velice zaujala, ale i inspirovala. Ano, takže vám se dokonce nějaká líbila, pane docente. Ano, velmi se mi líbila. Prosím vás stručně, já mám od včera trošku žaludeční problémy, abych to ještě stihl. No, tak abyste se tady z toho nakonec... No ne, já už naštěstí umím i granule, ale přesto stručněji, pane docente. Dobrá, ano. Tak tedy snad, že bych přešel k tomu, co mě zaujalo. Ano. Tak tedy já jsem v jedné reklamě viděl takové... Velmi zajímavé elektrické masážní křeselko. Křeselko? S dálkovým ovládáním. Ano, za nekřesťanské peníze. Za nekřesťanský peníze. A tak jsem si řekl, jestli pak by šikovný český kutil nebo bastlíř
nedokázal takové zařízení zkonstruovat sám, no, že? No já papi ne, ano. Ano, ano. A tak jsem navštívil suterénní prostory našeho rodinného domku. Víte, ano, my bydlíme v rodinném domku. Ano, já vím. V Rožmitále pod Přerušínem. Ano. Já bych pozdravil všechny z Rožmitálu, všichni ano, se taky, koukáme. Ano, berete to hezky stručně. Tak ten domek, ten stojí v podstatě na okraji. To není důležité, ten váš vynález. Ano, na okraji města, ano. Téměř na samotě, ale 10 minut do centra, pěšky. Jsme se i zasmáli, vidíte, pane docente. Je to dědictví. Ano. Tak jsem navštívil suterénní prostory tohoto rodinného domku. Ano, ano, v Rožmitále. V Rožmitále, ano, jak to víte. A tam jsem objevil takové štokrdlátko. S polstrovaným sedákem a hned prvního večera jsem vyřešil otázku pohonu. A ano, sice ano. Přivedl jsem přímo do sedáku ano. Trojfázový noční proud. Takže opět provoz vašeho zařízení je prakticky zadarmo. Ano, ano, ano. Ovšem ano, tedy musím ano, se přiznat, ne. Zařízení mělo takovou dětskou mušku, dětskou nemoc. A co pak, pane docente? Nemasírovalo. To je docela podstatné u masážního štokrdlátka, víte? Ano, ano. Lze to u masážního křeselka považovat za jakousi závadu. Vy jistě tušíte, pane doktore, kde byl ten pes zakopán? Ne, já jsem měl na zahrádce jenom Ukrajince, pes nevím. Tak, stručně. Prosím vás. Velmi dobře tušíte, že ten psík byl zakopán v tom převodníčku. Aha, převodník z toho střídavého nočního proudu na ty vibrace. Ano, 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 ano. A tam ano. Se tedy přiznám, že jsem byl v bezradné situaci, aha, ale ano. V této nelehké chvíli mi velmi vypomohl Robert. Takže váš syn vám pomáhal s výrobou toho křesílka? Ne, to nebyl můj ne, syn Robert. Soused. Ani soused. Ne, já nevím, jak bych vám... To byl manželčin Robert, víte, pane doktore? S tím ona si jaksi vypomáhá sama. Aha, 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 ano, ano. A ten se stal také ústřední součástkou toho vašeho křesílka masážního. Ústřední součástkou, ano. Pane ano. docente, můžeme to vyzkoušet? Musíte, ano, musíte, ano, pane doktore. To je ono. Ano, to už je ano. Ono, ano, tak ano, já ano. Přejdu, já se jenom přesvědčím, zda skutečně... A model Big John. A 52 cm tvrzené pryže. Pane docente, já jsem si chtěl jenom ujistit. Ano, ano. Zda ta ústřední součástka nemůže jaksi proniknout tím sedákem? Ne, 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 to se nemusíte ničeho obávat, pane doktore. Ano, ano. Je to dokonale odzkoušeno a navíc, pane doktore, ano, ano. Je to jištěno 215 ampérovými jističi. Ano, já vidím. A považte, pane doktore, do série. Ano, toho se trošku obávám, víte, aby to při tom výkonu celé nevniklo do série. Ano, ano, ano. Tak to zkusíme, pane takže... docente. Já tady aktivuji dálkové ovládání. Aktivujte, ano. Stisknu tlačítko on. Ano, a teď ano. Už by nám zařízení mělo být funkční. Ano. Takže cítíte něco, pane doktore? Zatím takové mravenčení, pane docente. To jedeme na neutrál, takže aha. Přidáme. Oh. Oh. Ano, tak co? Už mě nebolí krční páteř. Ano, teď by vám ty vibrace měly postupovat téměř až do bederní oblasti. Ano, ano, ovšem ta páteř už trošku bolí, pane docente. Prosím vás, pane doktore, seďte klidně a nevstávejte, ano. Ono už to ani nejde, pane docente. Já mám pocit, že vám to probí, malý. Ne, ne, to neprobí. Máte to pod kontrolou? No, tak ta levá strana ano, ale ta pravá mržka, ano. Teď už mám pocit, že to celé jde jaksi do... Ano, ano, pane docente, vypněte. No právě, já to zkusím. A 52 cm tvrzené pryže. A ano, pane docente. Já, jak se vám líbil můj vynález? Strašný vynález, pane docente. Vidíte, a přitom má paní si jej tak pochvalovala. Ten váš nukleární opékač topínek si necháme raději na příště. Naschledanou. Naschledanou. Jak to, že vedle vás volné místo? Zavolejte honem babičku nebo souseda. Začíná náš pořad
Riskuj, ať je léto nebo zima, s riskem nám je vždycky prýma. To je blbě. Prosím? To je blbě, povídám. Jak pak je to správně? V hospodě je vždycky prýma. To je nejsoutěžící pan Václav. Dobrý den. Odkud jste k nám přijel? Z Prahy. To je ale dálka. No a vaše záliby koníčky? Co vám říkal minule přece? Jeli máte pamatováka. Já jenom připomenu, že pan Václav rád houbaří, rád sbírá známky, rád cestuje. Zapomněl jsem na něco? No rád sbírám známky. A vida. Hoube. Ano. Docela rád cestuju teda. Takže jste nám to ještě rozšířil od minule? Tak náhodou rozšířil, protože už týden soustavně chlastám. To je milé. Já už vidím témata prvního kola Risko, takže prosím, vybírejte a nebojte se zariskovat. Jmenujeme se přece Riskuj, a ne třeba Bačkora. Skvělý for, to mě teď napadlo, Bačkora. Inu, skvělý moderátor, tak skvělý for. Tak jsme se zaspáli a vybírejte. Naše historie za 50 tisíc. Slavný český náboženský reformátor mistr Jan Hus byl upálen v Kostnici a jeho popel byl vržen do Bodamského jezera. Nás zajímá, jak se tento reformátor jmenoval. Já vám mohu napovědět, že to byl mistr. Mistr světa. Ne, mistr Jan. Rosák. Ale mistr Jan Hu. Sák. Já si myslím, je to obsaženo, můžeme uznat, vybírej dál. Slavné prohry českého národa za 65 tisíc. Jak se jmenoval vůdce poraženého chodského povstání? Lomikar. Jste ale kus debila, ne. Je to Jan Sladký Kozina. Kozina. Tak si to zapamatujte, Kozina. Vybírejte dál, já vám to odpustím. Tak to jste hodnej, děkuji. Za málo z cizího krev neteče. Přísloví napoví za 70 tisíc. Panenka rozmilá, červená malina, travička zelená, tu je má... Na, něco, doplňte. Kozina. Peřina. To, že jsem říkal, abyste si zapamatoval kozina, neznamená, že každá vaše odpověď bude kozina. Pojďme dál. Dobře, no tak jo. Říkávali naše prababičky za 85 tisíc. Na přelomu století naše prababičky užívali zastaralý výraz pro podprsenku. Jaký to byl výraz? Korzet. Prosím? Korzet. Tak bohužel, tentokrát je na místě ta vaše kozina. Pojďme dál. Ptáci ve skrývačkách za 90 tisíc. Jaký pták se skrývá ve slově kosa? Kos. Není to celé? Kos obecný. Tak bohužel je to palác medičejský. Pojďme dál. Český scouting v období totality za 100 tisíc. Vyjmenujte alespoň 5 nejzákladnějších zásad scoutů v totalitním Československu. Je jich víc, ale stačí nám 5. Ano. Přeskoč. Přelom, podles, zrať a udej. Ano, ještě tam patří také třeba pomluv a ukradni, ale stačilo nám 5, pojďme dál. Ženy na evropských panovnických dvorech za 135 tisíc. Evropské státy za 166 tisíc. A teď jsem narazil na prémiovou, takže budete odpovídat zcela sám. Samozřejmě, že sám. Tato otázka má 3 podotázky. Kolik obyvatel k dnešnímu dni má Spolková republika Německo? Máte toleranci 3 Němce? Ano. 79 milionů. Ano. 358 tisíc. Ano. 942. Ne, 943. Jste v toleranci. Druhá podotázka. Kolik obyvatel k dnešnímu dní má celá Evropa? Teď už bez tolerance. 890 milionů. Ano. 556 tisíc. Ano. 321. Ano, správně, skvěle. Ano. A teď nám je vyjmenujte. No, tak jste zaváhal. Pojďte ke mně, pane Václavi, tady v finále. Já vám představím dnešní ceny.
Je to Walkman, sluchátka a dvě tuškové baterie v hodnotě 50 korun, neznámého výrobce. Co? Já jsem to koupil v tržnici od Rákosky. Dále je to Škoda Octavia, ta se vás dnes taky netýká, myslím, že než někdo vyhraje, bude z ní krásný veterán. A vaše hotovost, která dnes činí krásných minus 55 tisíc, které jste povinen do 15 dnů uhradit naší televizi. Ale nic si z toho nedělejte, jste blbý jako pučtok, ale pořád jste na tom líp, než ten Levinger s Tehlik s Poldovkou. Nezlobte se na mě, pane Krasle. Já nejsem Krasl, já jsem Svoboda. Ale chytrý jste stejně. Hejte, nezlobte se na mě, pane Svoboda, ale já mám takový pocit, že ta soutěž dneska byla celá zmanipulovaná. Protože vy jste vlastně po celou dobu té soutěže všechno čtete tamhle z toho monitoru toho počítače, že? Tak mě tak napadlo, že kdyby vám najednou z ničeho nic během vysílání vypli proud, tak byste byl úplně v prdě. Máte pravdu, že bych bez elektrické energie nebyl zcela ve své kůži, ale na rozdíl od vás, já se zase neseru do risku. Naschánou! No a s vámi se těším při dalším pokračování našeho pořadu. Riskujeme zítra. Štěnice tady snad nejsou. Akorát hosti taky ne. Už jste tady, dobrý den, pane Halík, dobrý den. Dobrý den, posaďte si, dáte si se mnou na začátek. Jo, já děkuju, já ani ne, já jsem už měl sklenku mešního. A jen si dejte, to je docela dobrý tohleto, já to pálím doma, víte, padají hrušky. Oni ty vosy to vždycky naděbou u těch šťopek, teď ty hrušky padají. Děti v tom hamtají, že jo, jak ty hrušky jsou rozmlačkaný, že jo, tak těch vosy tam potom třikrát víc, že jo, takže... Takže já vždycky vytlačím MBčko a pálím to v garáži, je to docela dobrý, ani to není moc silný asi. A vy na to máte nějaké povolení nebo takhle? No tak mám rovnou výmluvu pro berňák, jsem černý, pálím na černo, že? No, takže jen si dejte, nebojte se. Tak já trošku ochutnám, není co to je? Není to moc silný, ale to asi 85. Například soused si ode mě koupil kanistřík, takovej 10-litrovej a už týden na to do práce jezdí s multikárou, takže... Ježišmar, kdo by byl řekl, že hrušky takhle štípou v krku, co? Vy jste říkal to hrušky, to je nějaký speciální hrušky? To jsou hrušky máslovky speciálně, tohleto. Máslovky, jo? Ano, máslovky, hruštičky. Takže... To je... Takže nějak ještě máslo do toho přidáváte, nevím? Jaký máslo, ježišmar, hruška, máslovka, to je typ ty hrušky, ano, jako máte, já nevím, Škoda Favorit, Škoda Felicia, tak tohle je hruška, máslovka, že opak je hruška... samo sebou jsou jiný typy hrušek, že jo, tohle je moje máslovka, takže... A už do další hosté, je to premiér České republiky Václav Klaus, dobrý den. Dobré poledne. Pan Ortmann za levou bočky, za levý bok, dobrý den, čest práci, rukám klid. Dobrý den. No a Páter Halík, jak už jsem přednesl, takže pánové, můžeme začít, začneme asi za 10 sekund, 10 sekund, teď. Devět. Koupil mě z té hodinky. Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám při sledování nového publicistického pořadu. Už se nejmenujeme ani debata, ani co týden dal, ale my jsme převzali název od komerční televize Nova, která má velice nesmyslný název 7, čili 7 dní. My se jmenujeme naprosto logicky 7 dní, čili týden. Já už vítám mé hosty. Takže pánové, střemhlav do debaty, začneme první ukázkou na velice ožehavé téma. Prosím režii o první ukázku. Prosím režii o první ukázku. Církevní restituce. Tolik tedy ukázka, takže pánové, prosím, kdo si hlásí. Prosím, pane Ortmane. Prosím, jaké restituce, opravdu, ta církev už toho dostala tolik, já. Prostě to jsou statky, že? To jsou lesy, pole, že? Lány. Co s tím ta církev prostě bude dělat? Prosím vás, pane Ortmane, vás se to ani tak netýká, protože vy jste to nakradli. Já si myslím, že vy jako bolševik byste tady měl být takhle malinký a ne ještě být drzý jako lázeňská veverka, takže... Prosím, pane Halík. Já si myslím, že je tu zásadní problém. A sice zásadní problém je ten, že zatím nedošlo. Až se budete hlásit, tak já vás uvidím a dávám slovo potom. Cože? No ne teďko. Co? No až dokecá ten koniáš. Já si vám říkám, mluvte, ano? Bych řekl, buďte sticha, buďte sticha. Teď máte mluvit, tak mluvte. Já pak před národem vypadám jak nějaký blbec. Já si myslím, že zásadním problémem je, že zatím nedošlo k přímému jednání mezi státem na jedné straně a církví na straně druhé. Protože ten stát měl podle mého názoru povinnost říci, milá církvi, byl ti odňat
byl ti odňat nějaký majetek a já cítím povinnost ti tento... Ne, prosím tě. Ti tento majetek vrátit. A ta církev by řekla, milý státe, já chápu, že mi nemůžeš vrátit ten majetek celý. Ale to se zatím, pánové, nestalo. Pane Klausí? Prosím vás, přestaňme už konečně restituovat, nebo se tato republika skutečně urestituje k smrti. Prosím, pane Halík. Já si myslím, že jestliže toto je skutečně názor vlády a názor státu, tak potom té církvi ale nezbývá nic jiného, než říct, milý státe, tak si ten svůj milý majetek vetkni třeba... Já vím dobře, ano, pamatujte, pamatujte na to, že jste kněz, pane Ortmane. No prosím vás, tak se mi zdá, že opravdu ta církev v současné době začíná tak nějak jako, jako opravdu vystrkovat rohy. Jo, klid, klid, prosím vás. Pane Ortmane. Prosím vás, tak se mi opravdu zdá, že... Prosím vás, takhle, já vám něco řeknu teda. Pane Ortmane, já až se znovu narodím, že jo, nejdřív teda umřu samozřejmě, ale až se znovu narodím, tak co bych chtěl dělat je opoziční politik, ano? Protože, vemte si to, koaliční politik, ano, sedí, potí se, vymýšlí nový zákony, dá to na papír, přinese to do parlamentu, tam to přečte. Opoziční politik sedí, držkuje, ano, a bere úplně ty samé peníze, jako ten, co to vymyslel. To si myslím, je docela dobrý, ano. Prosím, pane Klausí. Prosím vás, skutečně Češi strašně rychle zapomínají, co moje vláda dokázala. Po 40-letém rudém teroru. Jaký rudý teror? Prosím vás, pane... Buďte stichá, prosím, pane. Já jsem to byl, který připravil rozdělení Čechů a Slováků. Já jsem prosadil rozdělení obou měn, prosím vás. Byl jsem to já, který nesl největší riziko a nesl svou kůži na trh. A to je vlastnost, která se mi na mě opravdu nejvíc líbí. Tak to jste mi nahrál malinko na smyč, vaším žargonkem. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi Klausem a Bohem? No tak to nevím. No tak Bůh si nemyslí, že je Václav Klaus, že? Tak to je, prosím vás, to je... Paneče, ne, já radši tenis. Prosím vás, to byla opravdu impertinentní narážka. Jaká? Debilní, pane Černý, debilní. Já skutečně, prosím vás, novináři, já když někde řeknu třeba A, tak novináři říkají většinou B. A když já někde například prohlásím, že mám nejraději teplou snídaně, tak se druhý den národ dočte, že snad jejich premiér je snad buzerant. Já o tom popřemýšlím, ale dámy a pánové, bohužel čas. Skutečně čas nás tlačí, takže dámy a pánové, já vám pro dnešek děkuji, pánové, máme s tím taky a příští týden u sledování pořadu 7 dní, čili týden opět na viděnou. Na shledanou. Dobrý večer, vážení diváci. Začínají komerčně akční zprávy. Dobrý večer, přátelé. Česká televize podnikla vstřícný krok vůči politikům, kterým byl trnem v oku seriál 30 případů majora Zemana. Připravovala totiž cyklus, jehož hlavním hrdinou bude čelný představitel vládní politické strany. Je proslulý klátivou chůzí, nepije, nekouří, nelže, nikdy neřekl jediné sprosté slovo a soustavně plní bobříka mlčení. Je to takový Mirek Dušín české politiky. Nový cyklus má název 30 případů Emana Zemana. A teď trošku z jiného soudku. Společnost GVS obchodující s LTO neplatila státu DPH ani CLO. Clo.
Její majitel, agent STB, byl zadržen BIS, protože u něj nalezli větší množství USD a LSD. Za což mu hrozí 5 let v NVU a vyloučení z KSČM. Před několika měsíci. Před několika měsíci jsme se v naší reportáži zabývali sérií vražd podnikatelů, kteří skončili v nejmenované Orlické přehradě. Jaký je další průběh vyšetřování, nám nyní poví mluvčí pražské policie major Jindřich Saďourek. V tak závažném případu, kterým případ orlických vražd bez pochyby je, může občas přibýt kamínek do mozaiky celkového obrazu tohoto případu. Byla totiž nalezena tato sportovní taška, ve které byly nové skutečnosti související s tímto případem. Byla sice nalezena na Hostivarské nádrži, ale je důvodné podezření, že má přímou souvislost s případem Orlík. Pokud by náhodou někdo z vás tohoto neznámého podnikatele poznal, volejte buď na linku 158, a nebo si to nechte pro sebe, aspoň nám nepřidělávajte práci. Komisař Evropské unie Günther Verheugen předal dnes české vládě zprávu o přípravě České republiky na vstup do Evropské unie a o stavu republiky po roce vlády sociální demokracie. Ministr Kavan v první reakci prohlásil, že považuje zprávu za objektivní a vyváženou. Pouze upozornil na to, že Zugrund jsou dvě slova a v prdeli se píše měkké i. A nyní další zprávy. Ze zdroje blízkého vedení ODS se nám podařilo zjistit, že ODS pravděpodobně připravuje další předčasné parlamentní volby. Na květen si totiž pronajela většinu plakátovacích ploch po celé republice a zadala výrobu reklamních billboardů s novým volebním heslem My čarodejnice nepálíme ODS s fotografií Libuše Benešové. A protože jsme komerčně akční zprávy, je tu čas pro reklamu. Pěkně vás vítám, všechny, který máte rádi zvířátka. Máme tady hodně zvířátek, který čekají na své nový pádničky. Hodně to tady prořídlo, ale je hodně nové. Tohle je první fenečka, hrozně hodná, viď. Furt by se mazlila jenom, viď. Má strašně ráda děti a škodou vůbec neštěká. A jestli se vám líbí, tak musíte rychle, takovýhle pejsek, který nikdy moc dlouho nevydrží. No a tohle je Vilda. Není tady moc dlouho, ale má to asi hodně za sebou, viď? Panička ho vyhodila na hlavním nádraží, do špinavej, toulal se, jed u popelnic, zablešenej byl, smrděl. Dneska je to lepší, trochu teda, ale jestli někdo hledá dobrýho kamaráda, tak tady Vilda je ideální. Toulat se vám už nebude, protože zrovna je čerstvě vykastrované. Zajímavá informace přišla z tiskové konference Ekumenické komise pro výzkum života a díla mistra Jana Husa. Mluvčí České biskupské konference Daniel Herman šokoval novináře sdělením, že podle nových poznatků mistr Hus nebyl upálen jako kacíř, ale že byl první český kosmonaut, který již dávno před zahájením programu Apollo poměrně nešťastnou náhodou uhořel při startu. Další zpráva přišla z pražské zoologické zahrady. Neznámý vandal zde poničil velké množství klecí, ze kterých uprchlo značné množství dravých a nebezpečných zvířat.
Policie většinu zvířat pochytala, vrátila je na své místo. Pouze do výběhu hrochu omylem umístila 4 bezdomovce. Policie však varuje, že v ulicích Prahy se nadále pohybuje nebezpečný a vyhládlý gepard, levhart a vyžraný pithart. A je tu čas pro váš oblíbený teleshopping. Prodám svýho Warburga. No ale pojďme dál. Martine, bolí tě někdy záda nebo klouby? No tak hlavně po kulečníku, Zbyňku. Tak další příspěvek by se mohl jmenovat Konec bolesti zad. Ve fakultní nemocnici v Praze byla totiž objevena nová bezbolestná metoda opichů, páteře a nemocných kloubů. Dostane se údajně na všechny a bez front. Díky této převratné novince v medicíně prý dokáže jedna zručná zdravotní sestra opíchat i několik desítek pacientů za směnu. A ještě... ještě jeden štěk ze sportu. Možná jste si všimli, že tady jako tvrdé i nestojí náš sportovní redaktor Pavel Pumlíček. Ale momentálně připravuje reportáž z pražské sportovní haly, kde na ledové ploše byl nalezen trojitý propíchnutý selchov. Se asi divíš, co? Ani. Ne, který blbec to. Protože naše zpravodajská relace se naštěstí chýlí ke konci. Možná jsme vynechali bezcenný a pro našeho diváka zcela nezajímavý příspěvek o globálním jaderném konfliktu mezi USA, Čínou a Kongem, ale závěr našich zpráv bývá už tradičně vyhrazen zvířátkům a proto se všichni raději podíváme do olomoucké zoo, kde křtili dnes nový přírůstek. Tady kto televizo, tož vás vítám pěkně, zapojte kogra na přírůstek. Díkož už je natěšený, ani rozpať se mu nemohl. To kde ho máme? Já nevím, tady by měl být někde ve výběhu, nebo kde je. Polis, tady Díkož, není. Díkož už dezali. Že on zaběhl po Turínu zase. I on to dělává, prevídali. Víš co, to? Zadělej to toho lopato. Tak. A já ho vydělám tu metlu. Tak. Je zadělaný. Počkej. Polis. Nervózní šílím. Netočku, to je práce na hovno, toto. Pojďte se kouknout, jak jsi hrali do zrovata. Ježkuj oči, co tomu říkáš, Zbyňku? Je, co na to říkám? Já říkám na to nic, protože je tu závěr. My se s vámi loučíme, vážení přátelé, ale nesmí chybět naše veselá tečka. Udělej něco veselého, Martine. Nazdár, nazdár. Co tady děláš? Já tady hraju dneska. Ty jsi dneska vyslaný, jo? No, jsem. Já taky, já nekeci. Včera jsem byl v Chomutově. No, já jsem byl taky v Chomutově. Ty taky? No. No, nekeci. Zítra jdu do Karviní. No, já taky, no. Ty taky jdeš do Karviní? No. No, nekeci. A ten svět je takhle malej. No. Pane keci, kde jsi, kde jsi, celou noc, kde jsi, volám telefonem, kam se dá, kdo tě blízko chce být jako já. Čekám tě, kde jsi? Kde jsi? Vzpomínám. Kde jsi? První pusel v různém liáku.
letních bijáků. Nevím, kolikrát musel jsem já přijít za tebou na pořád a vždycky nový práh byl naší lásky krát a smrtlek po mně sám. A ty tu nejsi, díky čau.